Požehnaný déšť. Nejspíš má každý z nás v sobě nějaký zazděný kousek hospodáře. I když nám neroste ani pelargonie nebo mořská cibule v okně, jak nás týden svítí slunce, začneme se starostlivě dívat k nebi a říkáme si na potkání, mělo by zapršet. Mělo, povídá druhý měšťáček. Onehdy jsem byl na Letné a už vám je tam tak smutno, že hlína puká. A já jsem byl onehdy vlakem do Kolína, povídá první. Já myslím, že už je hrozně sucho. Měl by spadnout pořádný déšť, vzdychá druhý. Aspoň 3 dny, aby pršelo, dodává první. Ale zatím slunce praží, Praha ponenáhlu počíná páchnout uhřátou člověčinou, v tramvajích se melancholicky zapařuje lidská tělesnost, lidé jsou na sebe podráždění a jaksi nedružní. Myslím, že bude pršet, praví opocený tvor. Mělo by, stejná druhý. Aspoň týden, kdyby pršelo, povídá první. Na travičku a tak. Je příliš sucho, míní druhý. Zatím se sluneční úpal dusně prodírá. Ve vzduchu kvasí těžké napětí. Bouřky se převalují po obloze, ale neuleví zemi ani lidem. Ale jednou zas na obzoru zahlučí bouřky, dýchne vítr nasycený vodou a už je to tady. Provazy deště crčí na dlažbu, země vydechne téměř hlasitě, voda šumí, bubnuje, pleská, drnčí do oken, ťuká tisíci prsty v okapech, běží s troškami a zvoní v kalužích a člověk by chtěl křičet radostí, vystrčí hlavu z okna, aby si ochladil hlavu vláhou nebeskou, píská, povykuje a chtěl by se postavit bos do žlutých bystřin ženoucích se ulicemi. Požehnaný dešti, chladivá rozkoši vody, vykoupej mou duši a obmej mé srdce, třpitná a studená roso. Byl jsem již zlý horkem, zlý a líný, byl jsem líný a těžký, tupý, hmotný a sobecký. Vyschl jsem suchostí a dusil jsem se v sobě tíhou a nelibostí. Zvoňte stříbrné pusinky, kterými žíznivá země přijímá úder krůpění. Huč letící závoj vody, smívající vše. Žádný zázrak slunce nevyrovná se zázraku požehnaného deště. Běž, skalená vodičko, s truškami země, napoj a skypři žíznivou hmotu, jež nás vězní. Všichni jsme vydechli, tráva, já, hlína, my všichni. Tak to je nám dobře. Šumící liák ustal, jako by za šňůru zatáhl. Země se rozzáří stříbrným oparem, v křoví se rozkřikne kos a vyvádí jako blázen. I my bychom vyváděli, ale zatím vycházíme prostovlasí před dům, abychom vdechli svěží a jiskrnou vlhkost vzduchu i země. Krásně zapršelo, říkáme si. Krásně povídáme, ale mělo by toho spadnout víc. Mělo, odpovídáme, ale i tohle byl požehnaný deštíček. Za půl hodiny prší znovu, dlouhými tenkými jitkami. To je ten pravý, tichý, dobrý déšť, tiše a široce prší úroda. To už není stříkající a crčící příval, lehýnce šelestí vzdušná pokojná sprška. Z tebe, tichoučká roso, ani kapka nepřijde na zmar. Ale mraky se roztrhnou a do tenkých nitek se opře slunce. Nitky se trhají, prška mizí a země vydechuje teplou vláhu. To byl správný májový deštík, libujeme si. Teď se to krásně zazelená. Ještě pár kapek, říkáme, a stačí to. Slunce se naplno opře o zem, z vlhké hlíny stoupá parný znoj, dýše se těžce a dusně jako v pařiništi. V koutě oblohy se zbaluje nová bouře,
Vzdechuješ horkou páru, několik těžkých kapek padne k zemi a někde z jiného kraje zavane vítr napitý deštivým chladem. Umdléváš v provlhlém vzduchu jako ve vlážné koupeli. Dýcháš kapénky vody, brodíš se stružkami vody, vidíš na nebi sbírat se bílé a šedé balíky par. Jakoby celý svět chtěl teplé a měk se roztát v májovou pršku. Mělo by ještě zapršet, říkáme si. Jo.